Doba si žádá, abychom se všichni proměnili v audiovizuální umělce. Tak já vám teď předvedu za jednu minutu, že žádný nejsem. Otázka, zda jsme ve svém textu našli něco, co nás přesahuje a co pravděpodobně není vůbec naší hlavy, je velmi vachrlatá, protože myslím si, že pro odpověď autor, i když se živí psaním, těžko najde slova. A myslím si, že všechno je v rozdílu mezi dvěma slovesy. A to je vymýšlet si, nebo vymýšlet a tvořit. No, autor by neměl si svůj text vymýšlet, měl by ho tvořit. A to, jak ho tvoří, patří asi k určitým mystériím, do kterých ani on úplně dokonale nenahlédne. Jinak mě se stala teď taková zvláštní událost, když jsem dopisoval román, který jsem psal ve dvou verzích jazykových, tak jsem den před odevzdání korektur dostal zprávu, že to mám něco špatně a musel jsem přepsat na poslední stranu v obou verzích. No a víc bych tomu asi neřekl.